Takže čus, já vás vítám u gridu a jedeme si Destruction Derby, protože jsme drsní hoší a hraju na extreme obtížnost, takže doufám, že to vůbec přežiju, protože to tu hraju už snad hoďku a hrozně mi to baví, takže jsem se to šel natočit videjko, protože to jsou, ty vole, to jsou, ty král. Tak nic, protože tuto jsou ty nejlepší závody vlastně, co jsem prostě kdykoliv hrál. Grid FTV úplně, je to jednička, dvojka, ještě nevyšla, ale to je jedno. Takže si paříme na short mapě, Destruction Derby na nějakém tom v menu je Race Day. A hraju za nějaké auto, vůbec nevím, které to je. A chtěl jsem natočit mulťák, ale mě to nešlo připojit k serveru, nebo já nevím jako co to je, ale prostě jsem se nemohl připojit. Takže, si děláš prdel, ne? Takže jsem mulťák nenatočil. Jsem si vyp mapku, abyste viděli pěkně všechno, to si děláš prdel, já jsem taká lamka. Vypsem si mapku, abyste všechno viděli v pohodě. Tenhle jump úplně mám nejvíc rád, protože vždycky tam někoho srazím. Povede se mi to jenom někde, ale je to úplně nejvíc hard. Stejně prostě mě baví tady jenom bourat, protože to je úplně úžasné. Doufám, že už se to neseká, protože ty trialsky blbě vyrenderované, nebo co to bylo. Já to když tak pak natočím znova, protože to natáčím ve Full HDčku. Takže si můžete přepnout na Full HD. Jinak všechny ostatní hry natáčím na 720, protože... Ale, hale, co to bylo, co to bylo, jsem tě srazil nekře. Takže ty triálsky si přetočte na 2.10, tam už se to neseká, ale tak to je jedno, už jste to nejspíš dokoukali, nebo jste to zjistili. Tak, doufám, že někoho teď srazím, protože chci být první. Ale to je stejně na čas, to není na srážky, ale mě baví srázet ty vole, tuto mě minule zabilo, jak to vyjelo z toho. To je nasraný se na to, ale, cecky, ne. Shit, tady se jaký vždycky zab... Kalatač! Tak, pokud máte někdo mulťák, tak bychom si mohli dát nějaký meč, pokud ten mulťák půjde, třeba na přezhamači, nebo jak to funguje, já nevím. By mohla být prdel v Destruction Derby, kdyby se chytlo hodně lidí. To je dobrý nápad, ale to někdy zkusím, já zjistím, jak se to dělá a pak to zkusím udělat. To by mohlo být hodně luxusní. To by bylo dost hard. A hlavně obtížnost Xtreme je prostě úplně nejvíc. S tou je prdel. Co ty kokot? Yes! Teď jsem se spíš zamotal. A jedem. Prostě to dáme. Já teď někoho srazím. Ty vole, to bylo těsné. Vůbec nevím, co mám k tomu říkat, protože auta prostě. Já nevím ani, co to je za značku auta. Jsem teď zjistil. Oh shit. Libe jump. Oh shit. No, 100% někoho nesrazím. Protože už jsou asi docela kousek za mnou. Hoho, dementí. Fuck. To je úplně nejlepší hra tuto, ty vole. Je to furt budu opakovat. Já mám hroznou chuť dneska natočit nějakou hororovku s webkou. Úplně moc. A vůbec nevím jakou. Takže napište do komentů, co doporučujete za hororovou hru. Já fakt nevím. Ní. Možná jsem ho převrátil, negra. Já nejsem cistý. Vždycky čekám, že někdo srazí mě nebo někoho já, ale mě to vždycky naštve, když ne. To je prostě nudíčka pak. Jsem chtěl včera natočit Battlefield, ale nějak jsem se k tomu nedostal. Že ho natočím možná dneska ještě. Ještě musím natočit vlog. Ty vole, to je pravda. Já už ho mám přichystaný, mě už jenom stačí ho natočit. Furt nic, kurva. Ha? Mrt? Nekře. Jaj. Ten už asi se nehne, ten má asi zničený motor. Nevadí. Jdeme dál, já jsem furt ospalý, ty vole, to už je po 12. asi. Tuta! Dement! Tuta. Tam ta kostka je úplně dementní. Tady se vždycky rozsekám, tady to vždycky nevytočím a nabourám pak do toho plotu a umřu. Vždycky hrozně naštvo. A jdem. Bylo těsné. Je to taky hrozně na hovno. Tady ta zatáčka teď konc. Vždycky nevyberu. A tady zas dob to. To je dement, lol, ono furt tlačí za sebou. Lol, what? LOL? What?
Jeď. Jeď. Oh yeah. Oh yeah. Já mě štípe v uchu. Oh fuck. Vůbec nevím, kam jedu. Jestli jedu dobře nebo ne. Ah, to bolí. Asi jo. Mě už trošku vyklá kolo, já už se trošku natáčím na stranu. Když to je demen, co tu dělá? Uhni. Johova nemá kolo, nemá? What? What? Ale no tak. Pojď ty kokot, tebe sejmu, hajzle. Ty seš můj první cíl, Team Deathmatch. Tak ne. Vlastně Team Deathmatch ne, tuto je det... Je, proč nejdu rychle teď? Kdybych jel rychle, jako sejmu. Ni. Už mi to kolo, už mi to auto docela sténá. Už nejde. Sténá, tyhle, to je slovo. Pome. Pome ho zbyt, negra. Jsme rodina cigánů, máme právo na všechno. Jsme z jiné země. Som int. Jsem kokot, vole. Čekám, když si mě někdy nějaká negrovská rodina odchytne, no mě mi zbíl. Já to čekám úplně, ty vole. Mrt. Jo, je, otočil jsem tě. Bitch, jsem pátý. Yes.